Jsem doktorka Monika Golková a jsem primářkou první certifikované kliniky medicíny proti stárnutí. Medicína proti stárnutí je preventivní medicína, je to obor, který už má svoji dlouhou historii, protože vznikl v roce 1992 v USA. A tehdy se lékaři sešli a promluvili a pohovořili o tom, že je potřeba udělat něco s tím, Protože naše populace nezadržitelně stárne a přibývá stále více lidí, kteří nejsou soběstační a kteří jsou odkázáni na péči druhých. A proto vznikla medicína proti stárnutí, která osiluje o dosažení toho, abychom se dožili co nejvyššího možného věku v co nejlepším možném zdravotním stavu. A tato medicína je opravdu velice široce postavená, protože se skládá, je taková jako multidimenzionální, protože se skládá z několika oborů dohromady. A zaměřuje se na to, abychom opravdu pomocí co takových nejmodernějších diagnostických metod zjistili přesně, co našemu organismu chybí, co mu přibývá a zajistili co nejlepší možnou terapii, abychom tyto problémy vlastně napravili tak aby jsme v tom vyšším věku netrpěli nemocema. To znamená, že se snažíme dosáhnout toho, abychom nebyli nemocní klasickými onemocněními jako je diabetes, kardiovaskulární onemocnění, mozkové mrtvice samozřejmě a nádorová onemocnění. A aby to bylo takové jako jednodušší pro všechny z nás, tak jsme vytvořili jako klinika medicíny proti stárnutí tzv. anti-aging desatero, které nám v podstatě říká, co všechno máme dělat, abychom toho vysokého věku dosáhli v té vynikající kondici fyzické i psychické. A první z toho anti-aging desatera je strava. Strava je důležitá z toho důvodu, protože všichni musíme jíst, abychom žili, ale všichni musíme jíst tak, abychom uh, žili zdravě a abychom byli zdraví. A uh, antičik Medicína vytvořila takzvaný ALCAT test. ALCAT test je vyšetření potravinových intolerancí, které je zaměřené na to, abychom zjišťovali, jestli v těle některé potraviny dělají zánět, a ty, které dělají zánět, tak ty pak eliminujeme. Je to velice prospěšné z toho důvodu, protože když jíme potraviny, které nám nedělají záně, tak se cítíme výborně. Máme hodně energie, hodně vitality, nemáme kožní problémy, nemáme bolesti břicha, nemáme migrény, nemáme deprese. Takže opravdu jsme schopni vymyslet podle našeho krevního rozboru stravu na míru, kde opravdu nám pomůže dosáhnout takové té dobré kondice a ideální tělesné váhy? Dalším velice důležitým pilířem anti medicíny jsou hormony, protože existuje asi 300 teorií stárnutí, takže to není úplně tak jednoduché a žádná z těchto teorií není absolutně vysvětlující. Jedna z těch teorií je právě hormonální deficit. To znamená, že s naším věkem dochází k ubývání hormonů u mužů. Je to hormon testosteron hlavně. A u žen je to vlastně více hormonů. Je to vlastně hormon estradiol, progesteron. Dochází k ubývání hormonů mládí, takzvaných DEA, dehydroepiandrostendionu. A u žen vlastně dochází k menopauze, klimakteriu a u mužů k andropauze. A anti medicína zjistila, že v podstatě ta hormonální aktivita je pro nás esenciální, nezbytně nutná k udržení dobré regenerace organismu, udržení vlastně zdravého vitálního stavu. A zároveň je velice důležitá i právě k prevenci onemocnění, které přicházejí s tím vyšším věkem, hlavně kardiovaskulární nemoci, diabetes a demence. To znamená neurologická onemocnění. A Takovým trendem v medicíně proti stárnutí je vlastně vytváření hormonálních krémů na míru na základě vašeho krevního rozboru. Takže klient klientka vlastně dorazí na krevní rozbor, kde se opravdu udělá velice podrobný, podrobný hormonální rozbor. Vyšetří se opravdu od hlavy až k patě. Děláme zde vyšetření mozkových hormonů, vyšetření nadledvinkových hormonů, celého steroidního spektra, to znamená ženských, mužských hormonů, a všímáme si i nejrůznějších biomarkerů, které souvisí se stárnutím, což jsou vlastně různé hodnoty, které souvisí s funkcí jednotlivých orgánů. Na základě toho krevního rozboru jsme schopni vytvořit hormonální krém na míru nebo hormonální, třeba kapsličku na míru. Ty hormonální krémy jsou důležité z toho důvodu, že vůbec nezatěžují organismus. Jedná se o tzv. bioidentické hormony, což je velice důležité, protože v anti medicíně nedáváme do těla chemické látky a chemické sloučeniny, které nemají tu strukturu úplně totožnou s našimi látkami v těle, ale vytváříme stejné. To znamená, že když vytvoříme ten bioidentický hormonální krém, tak ten krém přímo zapadne do toho receptoru hormonálního, úplně jako by jsme tam vložili zámek, klíč do zámku. A výborně to funguje a nemá to nežádoucí účinky. A když samozřejmě člověk má problémy s klimakteriem nebo, nebo s andropauzou, tak to sebou nese spousta problémů, jako je větší unava, psychické problémy, vypadávání vlasů, nespavost, takže opravdu tam je hodně symptomů, včetně podcení návalu. A když se vytvoří bioidentický hormonální krém na míru, tak člověk se cítí opravdu během třeba 14 dnů úplně jinak. Začíná vlastně mít lepší paměť, lepší koncentraci, zpomaluje se to urychlené stárnutí, které vlastně způsobují deficity. A v podstatě se dá říct, že když to je vlastně s rukou opravdu lékaře, specialisty, což vlastně my tady jsme, tak je to bez nežádoucí vedlejších účinků, což, což je hodně důležité. Takže vlastně doplňování těch hormonálních deficitů je dalším pilířem antiaging medicíny. Další takovou jako zajímavou součástí antiaging medicíny je genetická medicína, protože my jsme schopni si na základě rozboru DNA zjistit, co klienta v budoucnosti čeká, jaké má, jaké má genetické mutace, jaké má defekty ve vlastním DNA a co je hlavně důležité, že jsme schopni s tímto pracovat a těm nemocem předcházet nebo alespoň posunout, protože lidský věk je predisponován genetického hlediska na 120 let. Je to takzvaný high limit, který udává, že naše buňky, které se opakovaně dělí a vlastně vytváří se nové bílkoviny, nové proteiny, tělo se regeneruje, tak tyto naše buňky mají takzvané dáno, že se mohou dělit 50krát. A to je high flickov limit, který ale odpovídá 120 letům života. Takže my se vlastně snažíme dělat všechno pro to, abychom to buněčné dělení nespomalovali, nekazili a abychom opravdu dosáhli toho, že se budeme dožívat postupně 120 let života, ale samozřejmě dochází během života k různým defektům, mutacím, dochází k různým negativním vlivům prostředí a s tím můžeme pracovat a můžeme vlastně tento náš život prodlužovat. Že proto ta genetika je hodně důležitá, ale z genetického hlediska v podstatě to, jak se budeme cítit, jak budeme vypadat, jak vlastně budeme zdraví, tak ta genetika nás ovlivňuje, dá se říci, asi z 50 A ten zbytek těch dalších 50 je na nás. Takže je velice důležité, když víme, co máme dělat a jak se k tomu svému tělu postavíme, protože své zdraví můžeme významně ovlivnit. A proto vlastně děláme i různé genetické testy, kdy si dokážeme zjistit, jak na tom jsme. Děláme i testování konečků chromozomu telomer. To je vlastně objev, který, za který získali tři vědci Nobelovu cenu v roce 2009. Protože zjistili, že naše chromozomy, které vlastně nosí v sobě veškeré DNA, veškeré genetické informace, jsou na konci chráněny takovými čepičkami. Vypadá to jako kanička obot, konec kaničky obod, a říká se jim telomery. A ty telomery jsou obrovská ochrana chromozomu, aby ta genetická informace byla dobře uchovávána, aby se mohla předávat dál jednotlivým buňkám a aby se nestalo to, že třeba mozková buňka se bude obnovovat, dělit a místo ní tam vznikne jaterní buňka. Bohužel telomery s věkem se opotřebovávají a zkracují, a jakmile jsou ty telomery kriticky krátké, tak dochází k tomu, že ty chromozomy nejsou chráněny a dochází k velkému vzniku právě třeba neurologických onemocnění, Alzheimer, choroby, demence. A e, proto my už dnes v současné době pracujeme na telomerách a snažíme se ty konečky chránit, abychom zabraňovali zkracování a abychom si je nechávali tak akorát dlouhé. Že to je další část vlastně anti medicíny, která teď vlastně má jako velkou prioritu. Samozřejmě v neposlední řadě anti medicína Vsiluje taky o to, abychom se cítili psychicky dobře, protože e, psychika a spánek a regenerace a stres e, hrají velkou roli ve stárnutí. Takže v antiaging medicíně, já jsem první atestací neurolog, takže vlastně neurologie je moje doména, a druhá atestace anti-aging medicína e, se věnujeme testování mozkových neurotransmiterů. To znamená, že jsme schopni vyšetřit, jakou máme hladinu serotoninu, látky štěstí, dopaminu, což je energie, vitalita, drive, acetylcholinu, což souvisí s z pamětí, s koncentrací, a nebo gabit, což je taková zapomenutá látka. To je látka, která je důležitá, aby náš mozek trošku uklidnila, vypla, sklidnila, říkáme, lázně pro mozek, lázně pro tělo. A pokud jsou tyto látky v balanci, tak je všechno v pořádku. Pokud dochází k nějakým disbalancím a problémům, tak nastávají problémy s depresemi, s úzkostmi, s vyčerpáním, s nespavostí. Takže toto je vlastně taky další důležitý pilíř anti medicíny, která vlastně řeší opravdu hladiny neurotransmiterů. A velice důležité je, že to není jenom o diagnostice, ale že zároveň je tam ten krok B, kdy se řeší zároveň léčba. To znamená, že na základě všech těch rozborů my pak vytváříme léčbu na míru, a opět je to o tom, že se dodávají látky tělu vlastní, které vlastně doplňují ty chybějící hladiny nebo vyrovnávají ty disbalance, tak aby se člověk cítil dobře. Ještě bych se dovolila vrátit ke stravě, protože strava je v našem životě velice důležitá. Možná v poslední době jste si všimli, že se řeší kalorická restrikce, řeší se mimicking fasting diet, což znamená přerušovaná strava, kdy na tom není stoprocentně vědecká shoda, ale řeší se v podstatě taková jakoby dieta, kdy je doporučováno 12 až 16 hodin nejíst, držet půst a jíst vlastně v té druhé půlce což z mého pohledu je záležitost velice zajímavá. Samozřejmě to individuální, každý tuto dietu nemůže dodržovat, protože někomu opravdu by to nemuselo dělat dobře. Ale pokud máme určitou, určité období pustu, tak dochází v té době k významnému hojení střeva. Takže to střevo opravdu je schopno se zahojit, zregenerovat. Druhá důležitá věc je, že si pořád nezvedáme hladinu cukru v krvi, což je z hlediska stárnutí taky velice důležité, protože zvýšená hladina cukru v krvi vytváří větší množství takových takzvaných konečných glikacích produktů, glikovacích produktů a ty způsobují například tuhnutí tkáně nebo tuhnutí vlastně některých orgánů, což samozřejmě taky není pro zdraví důležité, není pro zdraví vhodné. A Souvisí to také s naším mikrobiomem, protože my jsme v podstatě kolem roku 2000 dokázali zmapovat náš genom. A pak jsme zjistili, že ten náš genom obsahuje nějaký 25 tisíc genů, ale náš mikrobiom, to je vlastně mikroorganismy, které jsou v našem střevě, obsahují asi 300 milionů nejrůznějších genů. Takže opravdu ten mikrobiom nás velice ovlivňuje. A je zásadní, pokud tam máme ty správné, protektivní, vlastně nám prospěšné bakterie a nemáme tam například ženou kandidu albicans nebo nějaké jiné mikroorganismy, které nám škodí, ten mikrobiom je velice důležitý a zajímavý i z hlediska z toho, že například, když spolu žijeme v jedné domácnosti, tak ho máme hodně podobný, nebo když vlastně jsme ve společné práci, tak ho taky můžeme mít vlastně jako hodně podobný. A ten mikrobiom a střevo je přirovnáván k druhému mozku. Protože střevo ovlivňuje naši imunitu, ovlivňuje naši psychiku, protože ve střevě máme v podstatě více než 85 recepturu pro serotonin, pro látku štěstí. A e, ta imunita ve střevě je velice důležitá a velice zásadní, protože to souvisí i s mozkem, s pamětí, s koncentrací, souvisí to se stavem naší pokožky. Takže opravdu strava je velice důležitá. A anti-aging vlastně se zakládá na protizánětlivé stravě, kdy v podstatě víme, že nikomu úplně nedělá dobře bílá mouka a bílý cukr. Takže pokud by člověk měl pro sebe udělat aspoň jednu věc, tak je to to, aby omezil vlastně bílou mouku ve stravě a bílý cukr. A pokud chcete jít víc do hloubky a chcete udělat něco víc dalšího, tak je dobré udělat si Alcat test, protože tam přesně zjistíme, které ty potraviny jsou pro nás vhodné a které ne. A je to dobré i z toho důvodu, protože i já jsem zažila případy lidí, kteří třeba drželi některou striktní dietu nebo drželi vlastně určité detoxy a někomu to udělalo dobře. Byla to třeba i partner, partnerská, partnerská dvojice a tomu druhému partnerovi to udělalo velice špatně, že partnerka například skončila i s těžkými psychickými problémy. Takže ono opravdu nedá se obecně říct, jako co je pro všechny dobré, protože pořád je to vlastně o tom, co je dobré pro mě a člověk by si to buď mohl sám vysledovat, když se dobře vnímá, anebo když v podstatě to úplně nejde a nejde to úplně dobře vysledovat, tak je dobré opravdu dojít na testy, kterých teď je už velká řada, a jsou vynikající. Velice důležité je vlastně i v antiaging medicíně nemít různé alergie. Dnes, když medicína hodně postoupila a jsme schopni si vytvořit nejrůznější kloubní náhrady, implantáty, stenty, tak se používá spousta materiálů, které například obsahují těžké kovy. A v anti medicíně jsme schopni takzvaným Melisa testem otestovat alergie na jednotlivé těžké kovy. A toto je nesmírně důležité, zejména třeba v ortopedii nebo v zubním lékařství, protože když dostanete implantát, na který máte alergii, tak jsou s tím spojené tak významné nezádoucí účinky, že to člověk nemůže mít. Takže dopředu je dobré si nechat například otestovat, jestli nemám alergii na titan, která obecně se říká, že málo, ale je nebo alergie na jiné těžké kovy, jako je třeba nikl, kadmium. A opravdu vám to hodně pomůže. Říká se, že kovářova kobyla chodí bosá, ale není to úplně můj případ, protože já všechny testy a všechny doporučení, které dávám dále mým klientům, tak je také zkouším na sobě. A Musím říct, že mě v podstatě Alcat test hodně v životě pomohl, protože jsem zjistila, že mám problém s fruktozou, ovocným cukrem, takže nemůžu ovoce a s lepkem. Takže těmhle těm dvou věcím se vyhýbám. Dříve jsem měla problém s nadváhou, byla jsem nateklá, necítila jsem se úplně dobře, což teďka vlastně měla jsem bolesti hlavy, migrény, což se úplně změnilo a zlepšilo. A Uh, musím říct, že si užívám teď toho středního věku uh, možná mnohem lépe než vlastně svého věku kolem 20 let, protože se cítím mnohem líp, mnohem zdravější. A uh, ten život jako plyne velice rychle. Uh, to stárnutí jako takové probíhá vlastně ve skocích. Ono to vždycky vypadá, že je to v pohodě, a pak najednou je skok a je něco jako velkého, a najednou si uvědomíme, že zase jsme jako hodně ze Opravdu se dá říct, že to je po těch dekádách. Ale člověk by si měl v podstatě užívat každou, každou, každou tu vlastně dekádu nebo každý zem den života, protože samozřejmě nemám zase ještě tak dlouhé zkušenosti, ale z mých zkušeností, které mám, tak každý ten život i po těch 30, i po těch 40, i ta 50 jakoby je strašně fajn, pokud se člověk cítí dobře a je zdravý a má nějakou práci, nějakou náplň, nějaký drive, který může dělat. Já už v současné době samozřejmě doplňuji určité hormony, protože už mám deficity, takže třeba po 30 letech věku začíná klesat růstový hormon v těle a to souvisí s tím, že člověk nemá tak pevnou postavu, že má trošku více toku, méně svalů. Okolo čtyřicítky klesá hormon vládí, dehydroepiandrostendion a to pak souvisí s tím, že člověk má trošku méně energie, trošku horší paměť, koncentraci. No a ta padesátka potom nám ukazuje, že už nám začíná chybět progesteron. To je vlastně hormon krásné pokožky, trošku takový jako odvodňující i hubnoucí. A estrogen, což je energie, vitalita, ale i taková ta ženská síla. A to je potřeba doplňovat. Musím říct, že celkově medicína za posledních 10-20 let opravdu jakoby hodně postoupila a jde to opravdu milovými kroky. A anti-aging medicína tomu není jinak, protože anti-aging medicína je velice progresivní a tam se snažíme, aby vše, co se řeší na vědecké úrovni, tak aby rychleji bylo v lékařské praxi, protože normálně když se něco zjistí na té vědecké úrovni, tak se to dostane třeba do lékařské praxe průměrně, a to jsou studie za 17 let. A anti-aging medicína využívá opravdu takových těch nejdovějších pokroků, jako je například genová terapie, CRISPR, genetické nůžky. Takže si myslím, že za nějakých dalších 10 let, už budeme úplně jinak jinde, a myslím si, že už budeme opravdu pracovat s tím, že budeme schopni některé negativní geny vystřihnout a dát tam ty správné.